krásný den do Vytvoř svůj život. Za mnou, než se posunu dál, možná vidíte vlád holandské vlajky. To je proto, že tady je dneska osvobození v Česku, tuším 8., jestli se nepletu. Tady 5., jsme trošku víc na západ. To není, proč jsem dneska ve Vytvoř svůj život. Dneska jsem ve Vytvoř svůj život, protože Vytvoř svůj život má dneska narozeniny. Vytvoř svůj život má dneska 4 roky. A může mít facebooková skupina narozeniny určitě. Já každopádně oslavuju to, že mě napadlo, takové máme tady popelářské auta. Hrozně důležitá záležitost. Já dneska každopádně oslavuju to, že mě napadlo tuhle skupinu před 4 lety založit a že jsem do ní začala sdílet, protože je to pro mě každodenní zdroj radosti se v ní pohybovat, vidět, co tam vzniká a vidět, co společně vytváříme. Já tady tohle nevnímám jako mou osobní tvorbu, ale jako společný prostor, který jsem možná před 4 lety otevřela já, ale který vytváříme společně a mám ráda tu energii ve Vytvoř svůj život, která je založena na touze přispívat a být přínosem. Děti v Holandsku tady mají tenhle týden prázdniny a minulý týden už měli prázdniny. A já jsem venku na chviličku, protože mám pauzu během třídenního první den tréninku pro certifikované facilitátory a moje hlava už je odvařená teď. Naštěstí jsem domluvená se synem, že budu dostávat každý den pars, což jemu nevadí a já to zbožňuju a jsem za to nesmírně vděčná. Takže co je vlastně trénink pro certifikované facilitátory? Trénink pro certifikované facilitátory je opravdu 5denní intenzivní kurz, trénink, kde se Gary a Dane soustředují na to být pro nás přínosem a Simone Milasis v posledních letech soustředují na to být přínosem pro nás během facilitace a přispět nám v tom stát se facilitátory, kteří jsou schopni zase přispívat svým účastníkům. Takže to jsou konverzace ohledně toho, jakým způsobem můžeme vytvářet naše tréninky, jakým způsobem je můžeme facilitovat. A to je vlastně poslední z celé dlouhé řady kurzů, které každý certifikovaný facilitátor musí absolvovat. A co to znamená vlastně, co to znamená certifikovaný facilitátor Access Consciousness, to je facilitátor, který má licenci k tomu facilitovat 4denní foundation kurzy, ale nejenom to. 4denní foundation kurzy jsou takovým základním, je tady krásně, příroda, úžasná. 4denní foundation kurzy jsou takovým základem toho, co každý certifikovaný facilitátor má k dispozici. A krom toho můžeme vytvářet naše vlastní speciální kurzy v rámci Accessu. Spousta z vás, kdo už se Accessem chvilku zabývají, víte, že já mám takový speciální kurz Energize Your Creations, neboli oživit energii vlastní tvorby, kdybych to přeložila volně do češtiny. A spoustu dalších záležitostí nám to umožňuje facilitovat například sérii Jak se stát penězi, která se mnou momentálně probíhá. Nebo další jiné témata a další jiné záležitosti. Pro mě vlastně zatím mám letos jsem po šesté na tréninku pro certifikované facilitátory. Třikrát jsem si ho vybrala naživo v Římě. Letos jsem zůstala záměrně v Alkmaaru doma, protože v poslední době cestuju velice často a cestuju velice ráda za facilitací. Tentokrát si to užiju tady, protože za 10 dní
cestuju znova do Brna facilitovat další foundation a koncem měsíce mám další kurz s doktorem Danem Hirem o naslouchání šepotu těl. Takže rozhodně, rozhodně v květnu se nebudu nudit ani já, ani ti z vás, kdo si vybíráte sledovat příspěvky v téhle skupině, anebo sledovat moje aktivity. Teď probíhá tady ten pětidenní kurz, na kterém hlavně postřehy opravdu ohledně toho, jak facilitovat. A někdy jak nefacilitovat pro to, aby to vytvářelo maximum. A koncem měsíce tady tenhle třídenní kurz s doktorem Danem Hirem o naslouchání šepotu těl, na který se samozřejmě, co by facilitátorka třídenního body class, taky hrozně moc těším. A já vidím, že někdo něco píšete. A docela ráda bych to přečetla, ale na to si musím nasadit jiné brýle. Doufám, že je mě slyšet, protože tady to vypadá jako, že jsme uprostřed přírody, ale ve skutečnosti jsme poblíž celkem rušné cesty. Takže já zkusím udělat simsalabim a nepíchnout se u toho do oka. A Daniela píše krásné narozeniny skupině. Vděčnost za to, že jsem si vybrala být její součástí, vděčnost za toho tvorbu i vy a neustalou inspiraci, kterou si. Děkuju moc, zdravím i na Slovensko, ahoj Andrejko, a všem, kdo jste se připojili, pozdravuju. Jsem ráda, že jsem aspoň na chvilku vylítla ven do zeleného. Samozřejmě, že trénink pro certifikované facilitátory je velká energie, velká inspirace pro mě. A každý kurz Accessu je obrovská energetická změna. Tam, kde si to vybíráme, tam, kde chceme věci změnit, tam, kde chceme věci pouštět, pokaždé je to obrovská změna. A dneska, a když už jsem tady, tak vám řeknu, co pro mě dneska bylo velice inspirující. Slyšet Garyho Douglase, sdílet s námi, kde on má emoční povac, protože v Accessu to není o tom vyčistit všechno až do čista, v Accessu je o tom vědět, kde máme záležitosti, které můžou být omezující a přitom se jimi nenechat omezovat. A Gary mluvil o tom, že miluje Řím, a to já vím, že Gary Řím miluje, a mluví o Římě, o Paříži a o dalších evropských městech tady s touto energií, jako o městech, kde krvácí čas, kde je si vědomí nejrůznějších dimenzí a nejrůznějších časových údobí naraz, a říkal zároveň, a říkal, že vlastně tady tohle miluje, a někdo ho upozornil na to, no dobře, ale když něco milujeme, stejně tak, když něco nenávidíme, tak se vlastně jedná o emoční povac, kdy říkal, ano, já vím, že tady na to mám emoční povac, ale to není něco, co by mě omezovalo, to je něco, co jsem ochotný použít pro tvorbu, takže není to o tom nemít emoční povac, protože to můžeme být stejně tak mrtví, pokud se chceme vyčistit naprosto dočista, tak o tom není vědomí. Vědomí je o tom uvědomovat si, z jakého prostoru tvoříme, jestli to pro nás vytváří víc, anebo méně. Takže tohle je opravdu oči otevírající záležitost, samozřejmě mít Garyho, Dana a Simone na pódium, zároveň odpovídat na otázky, které se během tohoto tréninku musí týkat facilitace. To nejsou žádné naše osobní přání anebo situace z našich životů, které bychom chtěli změnit. Tady jde opravdu o to, jak se stát facilitátorem, který může přispívat vědomí a který může přispívat tím pádem svým účastníkům k tomu vybrat si více vědomí. A pro mě nesmírně inspirující záležitost samozřejmě tři z těch odpolední toho tréninku jsou věnované vyloženě vytváření biznisu, vytváření Access biznisu, jakým způsobem funguje Accessovy společnost, co musíme vědět o daních, co musíme vědět o nejrůznější legislativní záležitostech. Takže to jsou odpoledne s jinými facilitátory a 5 dopolední je tady v téhle hvězdné sestavě,
což samozřejmě já se budu hlásit občas na Telegramu s inspirujícími příspěvky, které určitě se objeví časem i tady v téhle skupině. Takže všem, kdo tady jste dneska, radostné narozeniny. Někteří jste se možná připojili před týdnem nebo před dvěma týdny. Moje pozvánka je, zjistěte, co tady je, jestli tady je něco pro vás. V Accessu se nesnažíme nikomu nic vnutit nebo cpát. Každé seznámení s energií Access Consciousness může být pozvánka k tomu, vybrat si něco, co funguje pro vás, možná jinak, možná víc než to, co jste si vybírali doteď. Prostředků v téhle skupině je asi tolik jako prostředků v Accessu a já jsem ráda, že jste tady, když jste tady, a jsem moc vděčná za ty z vás, kdo přidáváte ostatní. Vidím, že nám opět přibyl nějaký komentář, který já si přečtu, až dorazím domů. Ještě se nadýchám na chvilku čerstvého vzduchu a kdo ví, možná se vám během tady těch 5 dnů přihlásím ještě jednou. Každopádně dnes velice silná energie a velice silná energie sdílení, kterým je Gary na pódiu. Takže děkuju všem, kdo jste tady. Přeju vám nádherný den a brzo na viděnou. Pa, pa. A teď musím zjistit.